Blbci jedni pitomí. Za nima, tak na co čekáte? Chci je mít živé. Rozdělme se. Jo. Daleko se odsud dostat nemohli. Ty běž touhle stranou se 2 muži a další 2 napravo. A mějte oči otevřené. Vy běžte tímhle směrem, 2 nahoru a 3 dolů. Honem, rychle. Nesmějí nám utéct. A ty... Ne. Bude lepší, když zůstaneš. Potřebují mít nějakou rezervu. OK. Tamhle je za ním. Rychle poběžte. Za mnou! Raz, dva, zastavit stát. A teď znova raz, 2. Hop. Zastav se na chvilku. Nemůžu, ztratil bych kolo. Odpadlík. Přidej, skupina už proběhla. No a aby si nebyl poslední. No? Počkej, dej si na pravé oko. Na pravé. No. Zavřítě dveře. Moment. Tady je už plno. Říkám, že to obsazeno. No ale teď už je tam volno. Jdeš sem. Promiňte, madam. Spadni odtud. Nevychovanče. Zavolám kapitána. Tak. Jenom ho nevím. Děkuji za půjčení. Dík. Zdravím vás, hoši. Stávat. Hopla. Hej, tak pojďte. Monsieur, někdo vás volá. No co pak jsi nějaký turista? Nech to a vylez, pojď mi na pomoc. Dávej pozor, pojď. Moje kalhoty. Počkej, pojď si pro ně. Pozor, sdělení pro obsluhu. Skupina 1 se přesune na místo číslo 2, skupina 2 se vrátí nazad. Specializovaný personál nech hned zasáhne ve smyslu předem stanovených pokynů. Všichni muži na svá místa a pohyb. Prosíme cestující, aby nepřekáželi při provádění tohoto zvláštního výcviku. Specializovaní muži budou simulovat obranu pro případ napadení lodí nepřítelem. Přesuňte se směrem k palubě číslo 2, kde pravděpodobně dojde ke střetnutí s nepřítelem. Hej, co tu děláš? Vím, co pak to nevidí. Já mám paták celou loď a ty se tady cpeš? Musím dodržovat instrukce. No a jaké? Tady je napsáno dávky potravy v případě nebezpečí. Taky... Mlč, co pak nejsme v nebezpečí, tak vidíš. Pomoc, Simone! Kokan. Honzo, stávej, kolik je hodin? 10 kokain. Raz, dva. A teď vy. Honzo, vstávej, kolik je hodin? 10 kokain. Raz. Doufám, že celá akce probíhá podle plánu. Musíme nepřítele. Krucipísek. Maminko moje, pomoc!
Hej, skoč do bazénu, on totiž neumí plavat. Výborně, děkuju ti. Já! Poslouchej, jaká je tam voda? Žádná. A ty jsi tam skočil? Ty seš ale blbej. Co jsem stromeček? Podívej se, kam všichni zmizeli. Ne, do moře, ne! Neumím plavat! Kdo to byl? Tamten. Ublížil ti? Ano. Je to surovec. Ještě moment. Máš tvrdou palici, ale tentokrát si narazil kamaráde, já jsem taky beran. Teď rozběr. Ale neuhneš. No, to je ono. No tohle... Prosím. Bravo, bravo, opakovat. Trochu jsem přitlačil, promiň. Kolik stojí jedna pistole, Lorenarde? 50 000 lir. Ne, 50 papírů to je málo. Musíš být kapku velkorysej. Já bych řekl takových 100 000, bez tak tě to přijde lacino. Prodáváme ti první kvalitu, nesmíš být škrob. No, já ti to spočítám, tak tedy 500 pistolí po 100 000 jedna, pak je tu 700 pušek, 4 polní děla, 30 kulometů a 7 hamoždířů, 3x9 je 27, 4x8 30, 27 krát 9.